Ahoj, já vás opět zdravím u další epizody podcastu Medicína srdcem. Jmenuji se Terka, jsem studentkou Lékařské fakulty v Plzni a do podcastu si zvu lékaře, studenty, pacienty, zkrátka lidi, kteří k tématu zdraví mají co říct. Tentokrát naše pozvání přijala paní docentka Jitka Švíglerová. Paní docentko, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já věřím, že asi každý student naší fakulty o vás už jistě slyšel, minimálně ti, kteří už prošli druhým ročníkem. Ale i tak vás trošku představím na úvod. Vy jste docentka v oboru normální a patologická fyziologie, působíte rovněž na Ústavu sportovní medicíny. Pracujete jako individuální a skupinový psychoterapeut a působíte na psychoterapeuticky zaměřeném Skálově institutu v Praze. Je toho hodně a je toho ještě mnohem víc a o všem si budeme určitě povídat. Tak se hned vrhneme na první otázku. Proč jste se po střední škole rozhodla studovat medicínu a proč právě na lékařské fakultě u nás v Plzni? Já jsem na gymnáziu nebyla úplně vyhraněná, neměla jsem žádné zásadní problémy s žádným předmětem. Asi mi úplně nejvíc bavila fyzika a matika a dlouhý roky jsem si myslela, že půjdu studovat stavební fakultu jako moje maminka, ale v posledním ročníku jsem se zamilovala do spolužáka, který byl z lékařské rodiny a u něho bylo úplně jasné, že půjde na Plzeňskou lékařskou fakultu a já jsem si nedokázala představit, že teda já půjdu do Prahy a on zůstane v Plzni, tak jsem si řekla, no medicína taky není úplně špatná a šla jsem studovat s ním medicínu. Navíc to byl velký sen mojí babičky, tak jsem jí ho splnila a se spolužákem jsme se teda rozešli na konci prvního ročníku, ale rozhodnutí jít na medicínu rozhodně nelituji. Nelitujete. Vy teda momentálně působíte na Ústavu fyziologie. Získala si vás fyziologie už během studia medicíny? To ještě úplně ne, protože mě většina předmětů hodně bavila, včetně fyziologie. Dokonce jsem si vzpomněla, že jsem ani z fyziologie nebyla výborná, že jsem tam dostala svou první 2 na lékařské fakultě, ale pak v těch dalších ročnících jsem se k přednáškám z fyziologie opakovaně vracela, když jsem se učila na další zkoušky a uvědomila jsem si, jak je důležitý pochopení základních fyziologických mechanismů pro další lékařské obory. To musím teda potvrdit taky, že občas jako třeba z patofyziologie ve třeťáku, tak jsem si stejně musela otevřít přednášky z fyziologie. A fakt jako skoro v každém předmětu se vždycky vracím k centrální nervové soustavě z fyziologie. A to jste vy zrovna přednášela. Jo, to jsem přednášela. Jo. Takže tak to je hezký, děkuji. Jo, máte zač. Vy jste se po promoci rozhodla pro práci na Ústavu fyziologie. Nalákala vás klinická medicína? To se úplně nedá říct, že by mě nalákala. Já jsem asi nejvíc uvažovala o psychiatrii, ta mě zaujala, ale mně se podařilo ve 4. ročníku otěhotnět a na začátku páťáku porodit syna, takže já jsem ty poslední 2 roky studovala s ním. A když jsem skončila medicínu, když jsem odpromovala, tak jsem vůči němu opravdu cítila hodně velký dluh. Vy, co studujete medicínu, tak si asi dokážete představit, že toho volného času není moc. A já jsem teda hledala prozatímně obor, který by byl takový klidnější, kde by nebyly služby a v té době bylo zrovna jedno volné místo na fyziologii. A tam jsem teda začala pracovat. Ten obor se mi opravdu začal hodně líbit. Já ho mám ráda, fyziologie se mi moc líbí a asi rok po promoci se mi podařilo otěhotnět po druhý, takže se mi narodila dcera a pak už jsem neměla tendence jít do klinické medicíny. Já možná na to navážu, doufám, že vám to nevadí. Jaký to pro vás vlastně bylo studovat takhle ještě při tom, co jste vychovávala dítě? No, tak samozřejmě to bylo náročné. Já jsem teda měla, nebo ještě mám hodně obětavou maminku, která mi po porodu řekla, studuješ dál, nepřerušíš, takže jsem opravdu asi týden po porodu šla zpátky do školy a měsíc po porodu jsem dělala zkoušku zrovna z psychiatrie a díky tomu, že maminka hodně pomáhala a samozřejmě i manžel se snažil, tak jsme to nějakým způsobem zvládli. Jsem tomu ráda, ale rozhodně to není období, na který bych ráda vzpomínala, to určitě ne. Ale určitě to je inspirace asi pro mnoho studentek, protože i já sama osobně znám spousty, kteří už se právě rozhodli založit rodinu, byť ještě studují. Takže vám děkuji, že jste se k tomu takhle ještě vyjádřila. Co byste poradila studentům, kteří chtějí úspěšně zvládnout zkoušku z fyziologie?
Tak každý člověk je individualita, ale já možná bych sdílela to, co se osvědčilo mně. Já mám pocit, že když si člověk něco zapamatovat, tak by tomu měl rozumět. A to, jak si ověřit, že něčemu rozumím, je tím způsobem, že se snažím to někomu vysvětlit. Ať už sama sobě, nebo spolužákům, nebo někomu z rodiny. Takže já určitě doporučuji nejenom pro fyziologii, učte se nahlas. Jo, to znám a taky praktikuji. Ale ještě se u toho trošku zastavím. Já si z vaší přednášky pamatuju, že jste říkala, že pokud si něco přečteme 5krát nebo zopakujeme, takže si pak jako ve výsledku zapamatujeme snad 95% těch informací. Je to tak? Nepamatuju si to špatně. Ne, pamatujete si to výborně. Je vidět, že jste si to opravdu 5krát zopakovala. No, ale jako co 5krát. Já si právě teďka skoro u každé zkoušky říkám, že i když jsem to přečetla třeba 4krát, tak si stejně nic nepamatuju. A asi každý medic to zná, že my si to čteme i v průběhu roku, jako to bylo třeba u anatomie, u patologie, kdy člověk se fakt i dostane na to číslo, kdy si to přečetl třeba 5krát a bez tak jdeme k té zkoušce a máme ten stejný pocit, že neumíme vůbec nic a že se nám to všechno motá. Ale je pravda, že já si od té chvíle, právě od té vaší přednášky říkám, že když už jsem si to přečetla 3krát, 4krát a zopakovala, tak si sakra něco musím pamatovat a že vy byste mi na to řekla, že už jako určitě podle křivky opakování si to pamatuju dobře. To číslo 5 vychází z té Ebbinghausovy křivky. A existují vlastně vůbec nějaké jako obecné principy, jak by se člověk měl učit? Jak už jsem říkala, každý člověk je individualita, každému vyhovuje něco jiného. Co považuji já za hodně důležité, je teda to učení nahlas. To znamená snažit se tu problematiku pochopit a pak ji umět někomu vysvětlit. Co je pro mě taky hodně důležitý, vytvořit si plán, ale opravdu reálný plán a ten se potom snažit plnit. No a potom každý student má jiné potřeby, někdo se radši učí sám, někdo se učí ve skupince nebo ve dvojici. Každý člověk taky má jiný preferenční kanál, kterým ty informace přijímá, někdo je spíš vizuální, někdo spíš sluchový. V dnešní době těch zdrojů máte opravdu hodně, takže tady spíš ať si každý vybere tu cestu, která mu nejvíc vyhovuje. A platí potom, že čím více, myslím tím vizuální, sluchový, čím více toho nakombinujeme, tím potom lepší bude ten výsledek, že si toho zapamatujeme možná jako víc? Zase já si myslím, že to je individuální. Někdo opravdu potřebuje mít jeden zdroj, to je možná důvod, proč si řada studentů dělá výpisky a pak se učí jenom z těch výpisků a někdo tedy zase potřebuje těch více zdrojů. Jak už jsem říkala, úplně ideálně, když si každý najde svoji cestu. Vy působíte také na Ústavu sportovní medicíny. Jaká je tam vaše role? Já jsem se ke sportovní medicíně dostala asi před 4 nebo 5 lety, kdy bylo zapotřebí obsadit místo přednosti ústavu, tenkrát ještě tělovýchovného lékařství. A vzhledem k tomu, že část tělovýchovného lékařství je zaměřena na zátěžovou fyziologii, tak mi tehdejší děkan, pan profesor Kreuzberger, požádal, jestli bych tam prozatímně nedělala vedoucího. A protože mám ke sportu blízko, fyziologie mě baví, tak jsem na to kývla. Naštěstí se velice brzo, asi po roce a půl, našel opravdu kvalitní vedoucí Ústavu sportovní medicíny, pan docent Kroužecký, který je uznávan odborník jak na vnitřní lékařství, tak i na sportovní medicínu. A ten tedy v současné době rozvíjí ústav jak po výukové, tak po klinické, tak i po výzkumné stránce. A pan docent byl tak hodný, že mě tady přizval ke spolupráci a já se tam věnuju hlavně organizaci výuky. Pana docenta jsme tady také měli, takže určitě posluchačům doporučuji, pokud ještě neslyšeli jeho epizodu. Vy pracujete také jako skupinový a individuální psychoterapeut. Jak jste se k této profesi dostala? Tak já už jsem zmiňovala, že mě psychiatrie zaujala během studia a když mi trošku odrostly děti, tak jsem se k tomu vrátila a začala jsem jezdit do Prahy na přednášky Pražské psychoterapeutické fakulty, protože psychoterapie má samozřejmě psychiatrii docela blízko a tam na té fakultě jsem se seznámila s paní doktorkou Frouzovou, která pracovala ve Skálově a stále pracuje ve Skálově institutu v Praze a dostala jsem nabídku absolvovat sebezkušenostní psychoterapeutický výcvik.
Tu nabídku jsem přijala, ten výcvik trval 5 let a po absolvování toho výcviku jsem se tady začala věnovat i profesi psychoterapeuta. Od té doby jsem ještě absolvovala celou řadu dalších kratších výcviků. Možná ještě mě k tomu napadá, jestli byste nějak vymezila ty pojmy, ono se to často plete, že jo? Coach, psychoterapeut, psycholog. Jaký jsou v tom rozdíly? Pokusím se. Psycholog je absolvent psychologického studia a může pracovat buď jako klinický psycholog, nebo může mít nějakou další specializaci, třeba manželský psycholog, nebo rodinný psycholog, nebo dětský psycholog. A pokud si psycholog udělá výcvik psychoterapii, tak může pracovat i jako psychoterapeut. Tím se tedy dostáváme k psychoterapeutovi, který v České republice bohužel zatím ještě nemá žádné legislativní zakotvení, ale jedná se, nebo mělo by se jednat o člověka, který má alespoň jeden několikaletý psychoterapeutický výcvik. A to vy máte? Já jich mám několik. Vy máte několik. A potom je to coach, což je člověk, který by měl mít výcvik v koučování. A většinou se lidé ptají, jaký je rozdíl mezi terapií a mezi koučováním. Ten základní rozdíl je v tom, že cílem terapie by mělo být vyléčení nebo alespoň zmírnění obtíží toho pacienta nebo klienta, kdežto v koučování je hlavním cílem rozvoj, to znamená růst člověka buď v osobním nebo v pracovním, rodinném, sportovním životě. S jakými klienty vy pracujete nejčastěji? Já jsem pracovala hlavně s úzkostnými a depresivními pacienty, ale v loni jsem si splnila jeden ze svých snů a udělala jsem si výcvik v koučování právě, takže od té doby se zaměřuji, jak už jsem říkala, na zdravé lidi. Dalo by se říct zdravé lidi, kteří se chtějí nějakým způsobem rozvíjet nebo řeší nějaké pracovní, osobní problémy. A jsem i ráda, že jsem dostala možnost v poslední době tuto službu nabízet studentům naší lékařské fakulty, protože i když se to nezdá, tak celá řada studentů, kromě toho, že musí zvládat náročné studium a zkoušky, tak řeší jak už zdravotní nebo rodinné nebo vztahové potíže. K tomu se ještě dostaneme asi. A čím si vysvětlujete, že v poslední době lidé více chodí na terapie? Možná se za to ani nestydí a už to není takové tabu, jako to bylo třeba v minulosti. Asi je to trošku lepší, ale nemyslím si, že by to byl úplně ideální stav, protože ještě hodně lidí bere návštěvu psychoterapeuta nebo psychiatra nebo psychologa jako velké stigma. Zajímavé je, že tam patří i lidi ze zdravotnictví, kteří se toho bojí nebo nechtějí tedy být takto stigmatizováni. Naštěstí už jste zmiňovala coaching a já jsem si všimla jednoho fenoménu. V současné době je docela moderní mít svého kouče. Je to in. A pokud ten kouč je opravdu kvalitní a má kvalitní výcvik, tak přesně ví, kde jsou jeho hranice. A když tedy pozná, že ten jeho klient by potřeboval místo koučování psychoterapii, tak ho nějakým vhodným způsobem nasměruje k psychoterapeutovi. A ještě to má jeden benefit, že někteří ty koučové mají i psychoterapeutický výcvik, takže s tím klientem jsou sami schopni začít pracovat psychoterapeuticky a pro toho klienta to není tak zatěžující nebo tak stigmatizující, říká chodím ke koučovi, ale přitom dostává psychoterapii. Tomu rozumím. Podepsala se nějakým způsobem pandemie na množství klientů, kteří vyhledávají odbornou psychologickou pomoc? To určitě ano. Jednak k tomu přispělo to, že určitou dobu během pandemie terapeuti nemohli pracovat prezenčně nebo face to face a poskytovali služby pouze online, někteří z nich, a některým těm klientům to nevyhovovalo. Takže proto, když se potom ta opatření rozvolnila, tak se množství klientů nahromadilo. Navíc ta pandemie samozřejmě přinesla svoje problémy, ať už materiální, nebo rodinné, nebo pracovní, nebo nedej bože úmrtí v rodině nebo mezi blízkými osobami. A co tak slyším od třeba kamarádů, kteří se věnují pedopsychiatrii nebo práci právě s dětskými klienty, tak tam bych řekla, že to postižení pandemie je úplně největší. To je zajímavé, to bych třeba nečekala. Možná bych spíš to čekala právě u dospělých, kteří třeba přišli o práci, nebo jak jste říkala, o člena rodiny. A u těch dětí to je
Myslíte si, že to je taková ta sociální izolace, že byli třeba doma a neměli ten kontakt s ostatními dětmi? Myslíte si, že to je ten problém? Určitě jednak sociální izolace a jednak ztráta režimu. Jo. Ztráta těch pravidelných denních povinností, kdy ty děti se v tom začaly ztrácet, úplně ztratili třeba někteří z nich motivaci k dalšímu studiu a je to pro ně opravdu hodně zatěžující. Nedávno mi jedna studentka řekla, kdyby se měl vrátit lockdown a distanční výuka, tak já přerušu nebo končím se školou. Vy jste absolvovala také kurz autogenního tréninku. Mohla byste posluchačům přiblížit, o co se jedná? Ráda. Tu metodu vypracoval už téměř před 100 lety německý neurolog a psychiatr, který se jmenoval Johannes Schulz. A je to asi nejrozšířenější evropská tréninková metoda, která je zaměřená na relaxaci. A pokud je ta metoda dobře prováděná, tak zmírňuje psychickou tenzi, napětí kosterního svalstva a používá se jak preventivně, tak i v různých léčebných indikacích. A její výhoda je časová nenáročnost, je to krátká metoda a nezávislost klienta na terapeutovi. Když už jednou terapeut klienta tu metodu naučí, tak mu tím dá do ruky velice účinný nástroj, který tomu klientovi může sloužit po celý život. Já jsem teda, se přiznám, také zkoušela autogenní trénink, teda doma jako v obýváku na zemi. S tím, že jsem si teda poslechla, na YouTube jsem našla od Honest Guys, nevím, jestli to znáte, právě jako autogenní trénink vedený, kdy teda mi říkali, uvolněte končetinu, končetina je těžká, teplá a postupně mě takhle zrelaxovali. A trvalo to asi, myslím, že 18 minut. Je nějaký doporučení, třeba jak často dělat tuto metodu, aby se to už projevovalo na tom člověku? Ideální doporučení ještě od pana Šulce je 3krát denně. Ráno po probuzení, někdy během dne podle denního režimu. Já nejčastěji doporučuji takový ten přechod mezi pracovní dobou a osobním volnem, když člověk přijde z práce nebo ze školy a potom večer těsně před usnutím. Takže ideálně 3krát denně. Ne každý si to může dovolit. Já bych řekla, že daleko důležitější je ta pravidelnost. A v jakém časovém intervalu je potřeba na to třeba 10-20 minut? Do 10 minut. Do 10 stačí? Do 10 minut. Co byste poradila studentům medicíny nebo lékařům, jak například zvládat stres, který jim studium nebo práce přináší? No, já vám asi neřeknu nic nového. To nevadí, tak nějak shrnout. Ale přeci jenom v jednom výcviku se mi líbil takový příměr, který tedy přirovnával život k židli. A každá židle, když má stát stabilně, tak tomu potřebuje 4 nohy. A ty 4 nohy jsou práce, rodina a vztahy, pak je to zdraví a volný čas, koníčky a podobně. A pokud tedy ta naše židle, to znamená náš život, má všechny 4 nohy v pořádku, tak je stabilní. Pokud jedna noha začne trošku haprovat, tak pořád to ta židle ještě unese, ale pokud jsou v nepořádku 2 nohy, nebo dokonce 3 nohy, nebo dokonce všechny 4, tak potom už ta židle samozřejmě nestojí stabilně. Takže já určitě doporučuji pracovat na tom, aby ta životní židle měla co nejstabilnější všechny 4 nohy. Pak je určitě dobré mít nějakou vhodnou formu odreagování, ať už je to sport, nebo malování, nebo četba, zase každý podle sebe, co jemu vyhovuje. Pak je určitě dobré, hlavně v té medicíně, ale i v životě, uvědomit si, kde začíná a končí moje zodpovědnost. A tím chci říct, aby se člověk zbytečně netrápil věcmi, které nemůže změnit a soustředil se na věci, které sám změnit může. A už jsem mluvila o tom, že taky je fajn mít od sebe a od ostatních reálná očekávání. Nestavět si nějaké vzdušné zámky a neklát si cíle, které nemohu splnit. Neřešit stres návykovými látkami. A pokud už člověk nějaké problémy má, tak se nebát svěřit se třeba okolí, když mu to pomůže, anebo vyhledat odbornou pomoc. Právě mně přijde, že se docela dost doporučí meditace, nebo je to podle mě takový trend. Myslíte si, že jsou vhodné pro všechny typy lidí?
Já si nemyslím, že úplně pro všechny typy lidí. Ten pojem meditace je poměrně široký a někdo tedy je opravdu schopen třeba hodinu být sám se sebou a se svými myšlenkami. Někdo je naopak takový akčnější a jde si raději zaběhat a dalo by se říct, že i ten běh může být, nebo sport může být svým způsobem meditace. Ale každá ta meditační nebo relaxační metoda má svoje indikace a kontraindikace. Takže tady bych doporučila, pokud to někdo myslí vážně nebo navíc má nějaké zdravotní potíže, tak tu zvolenou formu meditace či relaxace vždycky konzultovat se svým lékařem. A co když někomu vyloženě nejde meditovat? Že třeba říká, že se mu pořád honí myšlenky, že se nedokáže jako uklidnit, že je furt nervózní. Tak jak se to dá řešit? Dá se to řešit tak, že zase zkonzultujete s terapeutem a nebo si najdete jinou formu meditace nebo jinou formu relaxace, a nebo, jak už jsem dneska několikrát zmiňovala, možná jenom ten člověk od sebe má nějaké nereálné, nebo má na sebe nějaké nereálné požadavky, takže je třeba si říct, co je vůbec tím cílem a jestli je schopen ten cíl splnit, jestli k tomu má všechny prostředky. My jsme tu právě včera měli i pana doktora Radovana Vojtíška a s ním jsme narazili na toto téma. Když vlastně běhá, a on běhá teda ultramaratony. Neuvěřitelný, ano. I když on to bere tak jako s nadsázkou, s takovou pokorou mi přijde, že možná ani neví, jako, co všechno jako jeho tělo zvládá. Nicméně jsme se právě dotkli toho, jestli při běhání nebo jakýmkoliv jiným vytrvalostním sportu, možná třeba i při dlouhé chůzi, k té meditaci jako opravdu nedochází a jestli někdy nestačí člověku jenom fakt se jako jít projít a 2-3 hodinky jít. Já si myslím, že určitě jo, a stejně tak, jak jste se mi ptala, jak se učit, nebo co bych doporučila, tak i tady platí to pravidlo dělat to, co mně se líbí, co mě vyhovuje, a nesmíme to samozřejmě žádným způsobem stresovat. A já si myslím, že to, když třeba člověk vyběhne do přírody, nebo pan doktor hodně běhá v horách, tak to je úplně ideální místo pro meditace, pro to nějak najít cestu sám k sobě. Tak ono při těch dlouhých tratích, já vždycky říkám, jako nad čím přemýšlí, jako pořád. Jo. No, tak on mi odpověděl, že přemýšlí nad tím, jestli náhodou to neskončit teďka ten závod, anebo až za 10 kilometrů. No. Jo. Přemýšlí pořád takhle. Dá se říct, že lidé, kteří pravidelně sportují nebo vykonávají jakoukoliv jinou fyzickou aktivitu, lépe zvládají stres a umí se vyvarovat třeba depresím nebo úzkostem? Určitě ano, existují velké studie, které tuto teorii potvrzují, že tedy adekvátní pohyb, pokud to stav pacienta dovolí, je důležitou součástí léčby úzkostných nebo depresivních stavů. Jste se ptala na zvládání stresu. Ten sportovec je nucen pravidelně vystupovat ze své komfortní zóny, umí to, a tomu potom může pomoct, aby tedy zvládal zátěžové situace i v běžném životě. Ale zase nechci paušalizovat, neplatí to 100%. Mám okolo sebe řadu velice kvalitních lidí, odolných lidí, kteří skvěle zvládají svůj osobní i pracovní život. Sport je pro ně, jak se říká, sprosté slovo, a přesto tedy si s životem dokážou poradit velice dobře. A co potom ve chvíli, kdy se sportovci stane nějaký úraz a spadne do depresí? No, to je problém. To je problém. Tam je zapotřebí si najít variantu B. Malování, čtení. Třeba. Vy jste se dříve věnoval moderní gymnastice a motoristickému sportu, kartingu a rally. To jsou poměrně dost odlišné sportovní disciplíny. Jak jste se k nim dostala? Tak já jsem od malička, asi jako většina holčiček, si ráda brala ty šatičky a tancovala jsem při muzice. A tenkrát jsem si pouštěla gramodesky, jestli ještě víte, co to je. A maminka teda rozhodla, že vhodný sport pro mě by byla moderní gymnastika, tak jsem začala dělat moderní gymnastiku, ale tatínek ten byl velký fanda do automobilového sportu a měl tu smůlu, že se mu narodily 2 dcery. Takže musel říct zavděk dcerami. Nejprve nám postavil minikáru, to bylo takový vozítko, na kterém se jezdily závody z kopce, slalom se jezdil z kopce.
A sestra ta potom teda zběhla k atletice, ale já jsem pokračovala dál. Od 14 let jsem začala jezdit na motokárách a potom v 18 letech jsem začala jezdit jako spolujezdec rally. Nyní je teda vaším koníčkem i kromě jiných vytrvalostní běh. Jaká je pro vás taková ideální vzdálenost na trénink? No, ideální vzdálenost je taková, kterou přežiju, že? Ale já se snažím běhat tak 3krát týdně, pokud mi to čas dovolí. A vždycky je to tak okolo 8-10 kilometrů, někdy víc, někdy míň, podle únavy, podle času. A kolik pak naběháte měsíčně? Máte nějaké statistiky? Já si to píšu do sešítku, ale nevím, jak už jsem říkala, tak 3krát týdně okolo 10 kilometrů. Navíc není dobrý jenom běhat, ale je dobrý k tomu dělat i nějaké posilování, třeba kruhový trénink a podobně. A jak byste se vůbec k běhání dostala? No, já jsem nikdy moc neběhala, možná v zimě na běžkách, ale někdy po 40 jsem shodou okolností byla přinucená uběhnout v kuse asi 3 kilometry. A pak jsem zjistila, že jako docela dobrý po těch 3 kilometrech a že mi to i tak jako bavilo, tak jsem začala pravidelně běhat, postupně jsem přidávala kilometry a úplně nejlepší na tom bylo, že potom se i přidaly obě děti, přidal se i manžel, pak se přidala i širší rodina a moje děti si vzali partnery, kteří také běhají, takže máme společné výběhy nebo společné tréninky a i závody a to se pro nás stalo nejenom takovou sportovní událostí, ale i společenskou událostí. Moji rodiče, kteří už samozřejmě neběhají, tak občas přijedou na závody nám fandit, podpořit a doufám, že teda časem se přidají i vnoučata. Tomu 3letýmu vnukovi tomu už ani nestačím na krátké vzdálenosti, takže to vypadá nadějně. Tak to je hezký. Já jsem si vyhledala, že jste oficiálně nejlépe zaběhla a doufám, že mi to odpustíte, já to tady teda prozradím. Maraton za 4 hodiny 46 minut. Cílíte nebo chcete dosáhnout ještě lepšího výsledku? No, tak to není čas úplně k chlubení. Já jsem si tenkrát to bylo v roce 2012, jsem si řekla, že si zkusím maraton v Praze. Tenkrát jsem našla v nějaké knížce, že Emil Zátopek řekl, že člověk, který uběhne maraton, už nemusí nikdy nikomu nic dokazovat. Tak jsem si říkala, že by to bylo fajn. A tam jsem měla, to vám taky musím říct, úžasný zážitek. Já jsem se tam celou dobu, asi tu druhou půlku neustále potkávala s nějakým mužem, který byl z Jižní Ameriky. Já už teďko nevím, z jaký země, ale on celý ten maraton odskákal po jednu noze, protože jednu nohu neměl. Měl berle, měl francouzský hole, ne berle, ale francouzský hole, on ten maraton opravdu odskákal na jedné noze. Jel jako stroj a já jsem se vždycky zastavila na nějaký občerstvovačce, on mi mezi tím odskákal, já jsem ho pak zase doběhla. A pak, když jsme končili, tak jsme opravdu do té pařížské ulice bíhali najednou. A já jsem si říkala, no tak snad bych ho mohla aspoň ještě předběhnout, stejně se mi to nepovedlo. Takže potom se mě teda celá rodina, kamarádi měli legraci, že jsem tam závodila s jednonohým běžcem. A byl naprosto neuvěřitelný, byl to bývalý triatlonista, byl to lezec a měl neskutečnou kondičku. A ten už opravdu nemusí nic nikomu dokazovat. Ne, to opravdu ne. Jaké jsou vaše nejoblíbenější závody, třeba v Čechách? Nejoblíbenější závody, já jsem se napřed teda, jak už jste zmiňovala, zkusila ten pražský maraton, pražský půlmaraton, ale pak, když se přidala rodina, tak jsme se spíš orientovali do přírody. Začali jsme s manželem běhat horský závody, který se jmenuje Horská výzva. Moc ráda mám třeba Baroko půlmaraton, který se běhá okolo řeky Střely a okolo Plast, to je nádherná krajina. Ale takový srdeční závod je štafetový závod, který se jmenuje Vltava Run. To jsem viděla, že jste běžela. Ten se běhá ze Šumavy do Prahy. Máme mužstvo 12 lidí a v těch 12 uběhneme 36 etap, dohromady to má 360 kilometrů. Takže to každý den, nebo běží se etapy a
přejíždíte autem a posouváte se směrem do Prahy. Já jsem to ještě teda nikdy neběžela, ale jako výzva je to pěkná. No. To vám doporučuju a ono potom ten kolektivní duch a vůbec to sdílení zážitku s těmi kamarády nebo s těmi příbuznými, to je úplně úžasné. To zase to běhání posune na úplně jinou úroveň. Já si musím najít správný tým ještě 11 lidí a jdu do toho. Tak vám držím palce. Děkuji. Jaký závod vás v blízké době čeká? No, v blízké době nás právě čeká Vltava Run. On se ten závod běhá většinou na začátku května, ale už loni i letos to bylo posunutý kvůli covidu na podzim, takže druhý víkend v září, doufám. Tak budeme držet palce. Děkuju. Není zač. Co byste poradila začínajícím běžcům? No, tak já nejsem odborník na běhání, já jsem velký hobík, ale nejsem určitě odborník na běhání. Mohu sdílet akorát vlastní zkušenost. Já neběhám s chytrými hodinkami, s technologiemi, se senzory, takže se řídím takovým tím základním pravidlem, že při tréninku běžím tak, abych si s někým mohla povídat. Takže ideální tepovka 120, maximálně 140. Takhle. Já vám to neřeknu, protože já si neměřím. Tak já si myslím, že tak moje je okolo 120. No, tak to je úžasný. No. Chtěla byste na závěr něco vzkázat našim posluchačům? Já bych asi chtěla hlavně poprosit studenty naší lékařské fakulty, aby se jednou, až z nich budou lékaři, eventuálně pedagogové, aby se ke svým pacientům a eventuálně studentům chovali tak, jak by sami chtěli, aby se zdravotnický personál nebo pedagogové chovali k nim a k jejich blízkým, k jejich dětem, k jejich rodičům a podobně. A všem posluchačům bych chtěla popřát, aby ta jejich životní židle, o které jsem mluvila, stála na stabilních 4 nohách. To je hezký. Paní docentko, já vám chci moc poděkovat za rozhovor a že jste si na nás udělala čas, ať se vám nadále daří, ať už v oblasti psychoterapie, fyziologie nebo ve vašem osobním životě, ať vám to stále běhá a ještě jednou moc krát děkuji, že jste přijala pozvání. Já vám taky děkuju za pozvání, za velice příjemné pozvání. Rychle to s vámi uteklo a všem přeju hodně zdraví. Děkuji. Děkujeme. A vám, našim posluchačům, přeji krásný zbytek dne a budu se na vás těšit opět za 14 dní. A už můžu prozradit, že dalším hostem bude paní doktorka Monika Paločková, která je absolventkou naší fakulty a aktuálně se vrátila z 2roční stáže v Africe, kde pracovala na humanitárních projektech, jako třeba v Keni, v Súdánu nebo v Burundi. Takže se určitě máte na co těšit. Mějte se moc hezky a ahoj.